lidi, vítám nás u dalšího videa, dneska zase s Máťou. Ahoj. Dneska zase s Máťou. A rozhodli jsme se, že tady upečeme pizzu, bude to pizza challenge. A už jsme si vylosovali i věci. Já mám hořčici, banán a takový šunku, sýr a tak. Ale uvidíte, co na to budeme dávat. Takže Máťo, už máš ten plech. Nemám, on je prostě neschopný, nemůže nejít plech. Ty taky ne. Takže my se vám za chvilku zvem. Takže už jsme našli plechy. No, takže já jsem tady udělala už to konečný těsto. Ježiš, mám normální plech. Normální plech. Prostě chlapík. No, výborně. Tak za chvilku se ozvem. Tak jsme tady zase. A děláme tady už tu. Já nevím, co to je pizzu. Vole, těsto to je přece. Počkej, on se zapol. To je takové exo. Kde je vypínání? Typa nechte nám to jeden sám. Tak zase za chvilku. Lidičky, tak už máme skoro. Tak já to teďko rozpůlím, aby jsme měli každý svůj. A budeme to. Protože Matějovi dát do ruky nůž, tak to není dobrý nápad. Jasně, ty mě znáš. Ne, už to, fuj, máte si. Jež. Fakt on se vezme takovýhle nejmenší nůž a pěkně na půlku. Ale pro kečup. Ty, kečup! Tady je. No, sedra. Bacha. Nejde rozpůlit. Tyhle, proto říká postupně k tomu. Dobrý, teď už to jenom rozetřeš, to už zvládneš. Já mu věřím. Naše pizza! Počkej. Tak ok, já jdu pro další suroviny. Takže já mám tady to. Já mám teda gumový medvídky, sýr, šunku, hořčici a banán. A Máťa má teda tucky, olivy, med, povidla a taky má banán. Takže já jdu Matuško pro to. Takže já mám šunku, sýr. Kdo má olivy z nás? Já. Tak já si tam dám nejdřív to dobrý. Uj. No dělej. Čekaj, já jsem tam taky nejdřív. No. Já si tam dám to lepší samý. A potom si je půjdu. Ještě máme dneska... Kdo má nugetu? Nikdo, teď ta se tam nepsala. Říkali jsme, že ji tam nakonec nedáme. Jsme neříkali. Tak jo, tak my se vám za chvilku zvem. Koukejte, Máťa otvíral olivy. To budeš muset... Já smrdím. Já vím, ono to ale smrdí přes celou kuchyň, jakože. Máte parašně hořčici? Čekaj, teďka nemůžu, teďka se tam jdu dávat olivy. Fuj, ty vole, olivy. Alespoň kdyby to byly ty olivy, víš co, jak byly, no ty jsi tam vlastně nebyla. Tak dobrý začíná. olivy z Itálie. Takže lidi, jsme tak nějak u konce našeho vaření. Tohle to je moje pizza, tady to je Máťi pizza, tady ty hnusný olivy. Jsou moje. Tak jo, my to jdeme dát do trouby a ozveme se vám časem. Čus. Tak jsme vám chtěli ukázat tohle. Vidíte, to je hnusný, tak zase za chvilku, tak čau. Takže lidi, čekáme dál. Vole. A čekáme dál. Takže až se dočkáme, tak vám určitě dáme vědět. A uvidíte, jak to budeme žrát. A jestli se z toho poblijem, tak je to jeho vina. A ještě máme dneska trénink. Tak zatím čau. Takže už se to za chvilku upeče. No, tam se vidíte. Mají zase do kašny. Teď to vidíte, kdyby byl nějaký čichový senzor, tak to smrdí jak ta... Vole, padám! Tak zatím čau.
Lidi, ta pizza začíná mít nožičky. Vůbec se mi to nelíbí. Čem to na to, on to úplně šlepnula. Au. A my dáme to už. Ne, ještě není těsto uvoštěné. Takže už se nám to konečně dopeklo. A jdem to na stromy. Takže uděrky to chce. Ještě jednou. A bacha, dám to na mramor, jo. Odejde tam ten pekáč s tím tvojí tadyhlem. OK, ženský, je to taky nejde na tebe. Máme gumovou chňapku? Ne, kde jsou všechny šňapky? Ale ono to celkem pálí přes tu utěrku. A kde je ještě nějaká utěrka? Máš au, kurva, jsi si spála palec. Au. Vole, jak to mám vydělat? Kde jsou nějaký utěrky? Moje utěrky jsou tady. Natáčí to? Jo. Tak já, počkejte, ještě vydáme. Tak jo, lidi, jsme tak geniální, že už jsme to vyndali s Maťkou. Vypadá to takhle. Vypadá to teda celkem dost dobře. Máti je tady s těma bobkama a moje je ta vedle. Takže jdem to naporcovat. Tak to vidíte. Takže lidi, takhle vypadá náš výsledek. Můj vypadá takhle. Moje voliby. Cože? Ne, jen nechutnej voliby. Takhle jste můj. Co děje? Já volím prst po té olivě. Potom budeš muset sežrat jednu celou tu olivu. Tak jdem na to. Ty povidla. Jdem na to. Počkej. Ty vám mě stolepí. Hele, tam jsi tak vidět. Tak jdem na to. Vem si to do ruky. Já to mám oblepený od těch gumových posraných medvídků. 3. Au, to pálí. 3. Au. Počkej, já se dojdu pro vodu. Ne, zůstaň tady. 3, 2, 1. Mluvím. Zatím výborný. Jako, je tam cítit ze začátku, že to pálí. Potom je to Protože tam sladký. hodí jak čelej. Potom je to sladký. A ty se chutná nějaký whisky. Já chutnám to tvoje, já ty mojí. Čekaj, já jsem ani neochutnal. Ty vole. Já ochutnám jen tohle. Dělej, trošku to taky do držky, já jsem to taky do toho kousla. Babo, to nejde. Poliva. Co si pobyli? Já nemůžu. Když prosím, já jsem do toho taky kousla. Hele, když to taky, máte si dělej. Dělej, kousni do toho. Ježišná, To chutná, vole. Ukaž to, prosím tě. Uj, ono to je hnusný, jak se na to podíváš. Ty tam hodil moc toho čilej. Ale dobrý. To zatím. To je nejlepší. Máte si dones mi pití. Dělej! Ty vole, dělej! Mě pálí držka, dělej! Ty vole, ten kreten. Sehnu na nějaký pití. Dělej, teď se žerem každý jednu olivu. Tak jo, jde se žrát tady z toho hnusa. Žrádlo. Pojď, sežerem každý jednu olivu. No. Všichni asi no. Fuj, ty vole. Můžem. Dělej. Tak lidičky, já si myslím, že to dneska vyhrála Kristýna. Dělej. Ne, Já to nedám, ono...
Ono to je strašně nutný. Já vím. A boli by, na to jsem alergický. No určitě, dělej Matesi. 3, pojď, ať chceš vidět. 3, 2, 1, teď. Galej, galej. Galej, to jsou doložka. 3, 2, 1, kousni. Kousni do toho. Já máte dobrý. To nechutnáš? Taky sejde rovnou kupici. To je ještě na to hnusný. No, tak ochutnejte teplý olivy. Je teda oliviny. A ještě ochutnáme ten banán. Počkej, já jsem tu olivu ještě nesejral. Dělej ten banán, tak ještě teplý banán. Uj! Olivy nejeste, hnusná. Banán. Zkus ten banán. Ty já si tady víš, že byla ten. Tak jo, až máte sežer banán, tak my to video ukončíme. Takže čusák, čusák. Počkej. A čusák. Ten je výborný, dejte Uvidíme si se banán. u dalšího videa. Dávejte lajky, odběry a sdílejte. Čau!